Takže čus lidi, vítá... co to je? Pozor. Tak to je jedno, tak přeskočíme trochu intro. Takže čus lidi, vítá vás tady po spize a dneska jsem tady s Ruprem a Matlou. A jdeme si zahrát Minecraft. A no začal jsem teda intro pořádně jinak, protože normálně říká, co si jdeme zahrát a s kým jsem. No a teď jsem to zase prohodil jako dřív. Ty tak kdo to z vás zase lagl? Dobrý. No, my máme lidi problém v tom, že já jsem jakoby kanál už ukončil. A nevím, kdo mě tady z vás ještě sleduje. Protože kanál už neexistuje a tohle je hlavně jen pro lidi, si děláš srandu, ne? Tam je creeper. Tohle je jenom pro lidi, hlavně pro kámoše teda. A já vám něco za chvilku řeknu, ale nejdřív musím zabít. Prostě děláme sránku. I mě, jo. Jak jsi mrtvá. Krávičko. Tomáši, co to děláš? On nám zatravnil celý průchod. Tomáši, běž radši těžit. Tak si ho... Co to je? To ještě, že je mrtvej, ty vado. Tomáši, že to si smět... Ne, to je už je spíš zmrzlý než včera. Tomáši, neber to. Ne... Mám tady po mně nic. Tak kdo z vás byl už na Minecraft filmu? Tak to říkám asi lidem. I když teda nikdo mě nesleduje, ale to je jedno. A Tomáš, až se vrátí, až zase půjdeš, až chcípneš a vrátíš se nahoru. Já nechcípnu teď. Nechcípneš, jo? Tak. Fakt jo. Saď se po miliardu, kterou si nakrát Babišovi. Hoří v té lávě ten chvíli. No, Tomáš a schoří v lávě. Schoř v lávě, Tomáši. Můžeš mi nechat dohájet. No ty, jak si myslíš, že je cool? Můžeš mě nechat dohájet. Ne, seženeš a mídlo a dřevo, tak bye bye. Zpátky, lidi, on jde zase krást, ne, on jde zase krást jak Babiš. Sideposty, ne, tak už to bude zpátky. Natěž na to dřevo skaděný. Jo, jako vytěž na to dřevo a to jídlo potřebujeme jako. To vypadá na skeleton. Vypadá to na skeleton. To už ale asi pátej. Co po mně chceš, ty svině? Černá jedna svině, zelená. Muhammed. Cípni, očále. Počkej, co by se s tak udělal? Do prčic, kam se zase teleportovala ta svině. Každý to vystřelím, tak se to... Tak vám pokaždý, co se vystřelím. Já každý to vystřelím, tak on se... Čum, jak se teleportuje, hele. Hele, já vystřelím, on se teleportuje. Víš, že to funguje na 10 vteřin. No u těch želev, jak jsem ti ukazoval. Želev. U těch žel. Mám se boty, že tak až půjdu, tak tady budou ty svině. Ty svině prasecký. Kam já to nebudu vůbec cenzurovat, já na to kašlu. Tomáši, padej pro můj výzbroj. Jo, jako padej pro jo. Mě se potom do ty hlavy. Kam tady jsou ty prasata vyhulený? Kam jsi šel? Počkej. Já nevím, jak jsi v portálu, co meleš. Najdu to tlustý hnusný prase, krastý masty rasty prase. Krastný mastný dastý prase. Ty kokos. Ty kost. Ty kost. Kam tady jsou ty hnusná prasata zase? Jo, jako ty krasty masty dasty. Krastýho prase. To prase mě nabírá na porážku. Tam to prase mě nabírá na porážku. Jsem nedostanu do... Potom máš vystřílí tady to prase. Ty mě už vole. Kam kolik je tady těch prasat, díky za třeba. To jsou briky, aha. Myslím, že to je nedrit. Já myslím, že to je nedrit. Mám nějaká svině tady po mě skáče. Jak prdel.
Do prdele. To jsou biscuits. A já je můžu zabít vlastně takhle. Sušení. Já vím, že jsou biscuits, sušenky. Máme blaze rody první. První blaze rod máme. Já si musím dělat štít. Takže zpátky do našeho střediska. To je teda středisko. To je biscuit. Někdy se to stává. Někdy se to stává. Já jsem pizdis a ty seš pizda. Nemáme to. To je teda hopa Gangnam Style. Aha, trefil tu svině. Já trefil tu svině, tu toho hnusnou. Tu krásný masty rasty. Zesty. Oh my. Oh my god. Už máme 3 blaze rody. Oh my god. Oh my, Kámo, tady je to tlustý krasty masty prase. Ne, už. Tady po mně jde to tlustý krasty masty prase. Abych vám tady toho vlastně. Ten tlustý krasty masty chcípal. Klustý pras. Krastí. Klustý prase. Ty čuně. Jaká svině to po mně střílí. Chudák. Flash. Dej mi to. Flash. Já radši se zablokuju. Já už nastavený bloky. Blanka. To je pizdis. Jak to měl. Kámo, kolik tady těch pizdisů je? To si děláte prde. Kam nesmějte se, jako já jsem měl tolik blaze rodů. Kam však jsme měli tolik blaze rodů, už jsme byli tak daleko, hoši. Ty jsi byl daleko. Já ani nevím, kde jsem. Daj si srandu. Sebevražda, bitch. Kam pojďte tam ještě jednou minimálně. Super, no. Ještě minimálně 100krát. No, ty Třeba musíme především probrat evakuaci. Žádná evakuace nebude. Zůstanem tady. Jsem se dostal nejdál. Jo. Tamhle ta svině hnusná. Jak daleko ještě musím jít? Stejně jak ty. No, ještě hodně 1000 bloků. Já už tam budu za chvilku. Ještě 300 bloků a budu tam. Snad vyrýžu, že se já už nevím kam jdu. Píču. Píču. Tak jako bych. Píču. A ta bába tam přijde jenom. Ani to auto tam ne. Krasty, rasty, zesty, kosty. Píču. Ženská, jak tam přijde. Tak tam bude přijde s těma rukama bokem. Píču. Ty bude připomně jdou. Do prdele. Kamo, víš, že Tomáš, to není žádný uchůk, já tam tolik věcí, jako. Já si strašně potím. Otevřeme okno. Je strašně vydýchaný vzduch. Spacený pras. Suck my hair into a vacuum cleaner. To je čokol, já musím... jsem strašně moc zlobil. Já jsem byl spadl do lávy. Jak se tam vyzandal. Pozor, to máš, že odpalit barák. Pes se uvařil v hlavě. To si děláš prdel. Hej, pošli to někam, třeba na naši skupinu. Ten pelikán, tak kdo si tak mastí pelikána.
teda Hyundai. Je ten Hyundai. Oh, to je Hyundai. Ne, tam ještě tamto. Máš si tak automat. To si pošlu na Instagram. Ej, puste tam ještě. Kámo. Puste tam ještě jednou. Lidi, líbilo, což asi moc ne. Já si tam ještě lidi budu vracet, jo, takže pokud se vám líbilo, což asi ne, tak no, dejte dislike a naschledanou. Naschledanou.